Dobrý večer, milé děti. Dnes vám povím pohádku Chytrá horákyně. Tak se pěkně uložte do postýlek. Začínám vyprávět. Byli dva bratři, ten starší měl velký statek, plno polí, dobytka i drůbeže, ale nad žebrákem se nesmiloval a prokrejcal, by si nechal vrtat koleno. Jeho mladší bratr byl vdovec. Měl jen doškovou chalupu a kamenité políčko, kterého s dcerkou Mankou nemohlo uživit. A tak když šlo děvčátku na 12. rok, poslali bratrovi do služby za husopasku. Byla u něho jenom na stravu, ale činila se tak, že jí strýc po 2 letech řekl: Manko, já si tě u sebe nechám za děvečku. Budeš pomáhat na poli i ve chlévě a za 3 roky dostaneš místo mzdy pěknou jalovici. Právě se nám narodilo telátko, bude z něho kravička jedna radost. Jak si přejete, strýčku? Odpovědělo děvče a sloužilo pak celé 3 roky pilně a pokorně. Jenže její otec začal churavět a potřeboval dcerku doma ku pomoci. Šla tedy za strýcem, aby jí dal slíbenou jalovici, z které teď už byla statná kravička. Ale kde pak strýc, ten lakomec už dávno svého slibu litoval, vymlouval se, že kravičku teď z domu dát nemůže a chtěl Manku odbít jen několika grošíky. Manka nebyla hloupá, aby almužnu za 3 roky těžké služby přijala, a tak doma otci všechno s pláčem pověděla a žádala ho, aby zašel do města za panem soudcem. Soudce vyslechl chudákovu žalobu a dal si předvolat bohatého sedláka. Ten tušil, že o jalovici přijde, když nějak soudce neodbloudí. Proto byl samá poklona a med a z viny se vykrucoval jako lasička. Soudce si nechtěl bohatého sedláka proti sobě popudit a tak spor rozsoudil chytrácky. Dal jim 3 hádanky. Co je na světě nejbystřejšího, nejsladšího a co nejbohatšího? A jalovici měl dostat ten, kdo hádanky líp uhodne. Ani jednomu z bratrů ale tohle rozhodnutí nijak neulevilo. Šli domů, lámali si hádankami hlavu, na nic však nepřišli, jen je hlavy rozbolely. Tak jak? Houkla na statkáře žena, sotva pověsil klobouk na věšák. Čerta by ty soudy vzal, co všechno si na člověka nevymyslí. Co se stalo? Prohrál jsi? Neprohrál, ale nejspíš stejně o jalovici přijdu. On si ten zpropadený soudce na mě vymyslel hádanku, prý co je na světě nejbystřejšího, nejsladšího a co nejbohatšího. Jak tohle já mám uhádnout? Ale co je na tam tak těžkého, to snad uhodnu sama. Jen se kolem rozhlídnu a mám to hned. Poslouchej, je snad něco bystřejšího než náš kocour? Vždyť mu žádná myška neuteče. A je něco sladšího než sud medu, co nám stojí v síni? A co může být bohatšího než tvoje truhla plná dukátů? Statkář popadl ženu v pase a zatančil s ní po sednici. Ženo, ty jsi ale hlavička, hádanky si uhodla a jalovice nám zůstane. Chalupník přišel od soudu celý zkroušený, pověsil čepici na skobu ve zdi, nacpal si fajfku a mlčel. Táto, jak jste pořídil? Ptala se Manka. Pořídil, nepořídil, jako když prostý člověk hledá spravedlnost u úřadu, zabručel otec. No tak povídejte. Otec Mance pověděl, jaké hádanky si na ně jeho soudce vymyslel. Ale táto, tenhle oříšek i já rozlousknu, neboj se, ráno vám povím. Vždyť je to ještě holka, ani do škol nechodila. Jak chce vyzrát na učeného pána, říkal si otec v noci, když nemohl usnout. Ráno vstal, celý rozlámaný, ale Manka se usmívala. Táto,
Až se vás bude pan soudce ptát, řekněte, že nejsladší ze všeho je spánek, nejbystřejší, že je oko a nejbohatší, že je přece zem, z níž všechno pochází. Na moutě, ty jsi ale chytré hádě, to bude milost pán koukat, až mu povím, kdo to za mě vyluštil. A tomu, otče, právě říct nesmíte. Chalupník slíbil, že to tedy nepoví, nasadil si čepici a vesele šlapal do města. Sedlák jel do města bryczkou, bratra však na kozlík nepřizval. Raději koně bičem popohnal, aby byl u soudce první. Ale ten počkal, dokud i chalupník nedojde, a pak oba zavedl do soudní síně. Milý sedláku, řekl, už se těším, co mi povíš. Že nic není bystřejšího než náš kocour, ten každou myšku uhlídá, i kdyby se pod stoh slámy schovala. A nic není sladšího než sud našeho medu, který vám tak sladce pisky zalepí, že je od sebe neodlepíte. Soudce se rozkašlal, jak zaháněl smích, a pak řekl, no, a co je nejbohatšího? No přece moje truhla plná dukátů. Zvolal sedlák a koukal, co na to soudce. Ten jen pokrčil rameny a řekl, že se rozhodne, až hádanky zodpoví i jeho bratr. Milostivý pane, já myslím, že nejbystřejší je oko. Vždyť všechno mžikem přehlídne. Nejsladší je spánek, protože ať je člověk jak chce nešťastný a utrmácený, spánek mu vždycky přinese sladkou úlevu. A nejbohatší, to je přece naše zem, půda, která všechny lidi živí, odpověděl chalupník. Správně si mé hádanky vyluštil, jalovice je tedy právem tvoje, řekl soudce a uhodil kladívkem do stolu na znamení, že je pře vyřešena. Ale když se chalupník měl k odchodu, soudce ho chytil za rukáv. A teď mi pověz, kdo ti poradil. Já dobře vím, že z tvé hlavy to není. Chalupník se kroutil, ale nakonec musel s pravdou ven. Poslouchej, když je tvoje dcera tak chytrá, ať mě zítra navštíví, ale nesmí přijít ani ve dne, ani v noci, ani ustrojená, ani nahá, ani pěšky, ani na koni. Budeš si to pamatovat? Chalupník slíbil, že nic nepoplete, ale domů se vracel stěžka, jako by měl nohy z kamene. Mánko, povzdychl si, když se posadil na stůl. Ty jsi to pěkně zavařila. Co pak? Špatně jsem hádala? To ne, jalovicí si vyhádala, ale soudce poznal, že to nemám z vlastní hlavy a teď ti vzkazuje, že k němu zítra musíš přijít. Ale jak? Ani v noci, ani ve dne, ani nahá, ani ustrojená, ani pěšky, ani na koni. Táto, netrapte se, však já už něco vymyslím. 2 hodiny po půlnoci Manka vstala a začala se připravovat. Kolem těla si omotala rybářskou síť, na jednu nohu navlékla pončochu, na druhou na bosu střevíc a když odbyla 3. hodina mezi dnem a nocí, sedla na kozu a takhle vyrazila do města. Soudce koukal z okna a když viděl, jak chytře jeho úkol vyřešila, vyšel ji naproti. Ty jsi důvtipné a moc hezké děvče, řekl. Jestli mě chceš, vezmu si tě za manželku. Proč ne? Chci, odpověděla Manka, protože se jí soudce líbil. Soudce hned zavolal do domu krejčího, aby ušil šaty pro nevěstu a pak se slavila svatba. Ale ještě než došli k oltáři, musela mu nevěsta slíbit, že se nikdy nebude do jeho soudcovských věcí plést a jeho rozhodnutí mařit, jinak jí pošle zpátky do chaloupky. A Manka přikývla. Z vesnického děvčete se najednou stala velkou paní. Ale Manka ani trochu nespichla, starala se o domácnost
a ke každému, kdo přišel, byla vlídná a nápomocná. Brzo si ji všichni oblíbili a soudce chválili, jak rozumně a šťastně volil. Jednou za ním přišli 2 sedláci. Měli dohromady 2 koně, hřebce a kobylu. A když kobyla přivedla na svět hříbě, dostali se do sporu, komu z nich vlastně to hříbě náleží. Soudce je měl rozsoudit. Ten, co mu patřil hřebec, se ale uměl tak šikovně vlichotit, že soudce rozhodl v jeho prospěch. A tak hřebec dostal hříbě. Manka z vedlejšího pokoje všechno slyšela a pro ten nespravedlivý soud se moc na manžela mrzela. Když ošizený sedlák vyšel ven, vzala si ho stranou. Člověče nešťastná, proč jste se nechal takhle napálit? Kdo to jak živ slyšel, aby hřebec měl hříbě? Vždyť já vím, že se mi stala křivda, ale co mám dělat, když milostpán takhle rozhodl? Bránil se sedlák. Dobře, já vám poradím, řekla Manka, ale musí to zůstat v tajnosti jen mezi námi. K večeru vylezte tady na ten nedaleký kopec, vezměte si udicí a dělejte, jako byste chytal ryby. A proč pak to? Divil se sedlák. Jen udělejte, co vám říkám, a když se vás někdo zeptá, proč pak to? Odpovězte, když mohou mít hřebci hříbatá, proč by na kopci v trávě neplavaly ryby? Sedlák nad tou radou kroutil hlavou, ale poslechl. K večeru stál na kopci s udicí a hleděl do trávy jako do vody. Tou dobou se vždycky chodil soudce na procházku před večeří. Když toho podivína s udicí poznal, rozesmál se a křikl na něho po sedlácku. Hej, co ty tu? A proč pak to? Chytám ryby. Hlupáku, kdo to jak živ slyšel, aby v trávě byly ryby? Když můžou mít hřebci hříbata, proč by na kopci neplavaly ryby? Na to se soudce zatvářil, jako když do šťovíku kousne. Tak dobrá, hříbě je tvoje, ale ty mi teď prozradíš, kdo ti tuhle taškařici poradil. Sedlák se vykrucoval, ale musel správnou ven. Soudce se vrátil domů, zamračeně slovo nepromluvil a Manka hned poznala, kolik uhodilo. Ale nevyptávala se, čekala, co bude. A bylo zlé. Soudce najednou uhodil do stolu a obořil se na ní. Ženo, pamatuješ, co jsi mi před svatbou slíbila? Ano. Tak proč jsi sedlákovi radila? Protože byl v právu. Ať byl či nebyl, o tom rozhoduje moje slovo. A protože slovo držím, musím tě teď poslat domů. Ale že tě mám přesto rád, můžeš si odtud vzít, co ti nejvíc k srdci přirostlo. Když jinak nedáš, tak poslechnu, odpověděla Manka. Ale dovol, ať se rozloučíme v dobrém. Povečeříme spolu, vína se napijeme a na všechno pěkné zavzpomínáme. Pak dala přinést večeři a láhev sladkého vína. Sobě jen trošičku, ale manželovi notně z té láhve nahýbala. A když viděla, jak mu jazyk těžkne a víno mu dřímotu přivolává, řekla. Tak ještě tuhle plnou sklenici, můj milý, vypij na mé zdraví a na naše rozloučení. Potom půjdu. Soudce malátně po sklenici sáhl, vypil ji do dna a hned na to se odkolébal k posteli a tvrdě usnul. Manka přikázala sluhům, aby postel s jejím manželem vzali na ramena a vynesli z domu. Dům zamkla a vedla ten podivný průvod do vsi až k chaloupce. Kdo to viděl, ten se smál a kdo to neviděl, ten si o tom nechal vyprávět. Jisté je, že se soudce probudil až o polední a za nic na světě si nemohl upamatovat, co se to s ním dělo a kde to vlastně je. Ale to už vešla do setnice Manka v čisté venkovské zástěře, milá a usměvavá. Co tu děláš? Vyhrkl soudce rozespale. Co bych dělala?
Sám si mě domů poslal. A co tu dělám já? Co pak si mi nedovolil, abych si s sebou vzala, co mi nejvíc k srdci přirostlo? A to jsi ty? Tak jsem si tě domů přinesla. Soudce se dal do smíchu, pak manku objal a řekl. Co naplat, ženo? Musím přiznat, že jsi chytřejší než já a taky moudřejší. Od této chvíle budeš soudit ty. A protože slovo držel, všechny sousedské hádky a rozepře řešila soudcova žena a lidé si ji pro její spravedlnost a důvtip nemohli vynachválit. Nezapomeňte se zapsat do kanálu. Dávám často nové pohádky a příběhy. Dobrou noc!